Ahoj, já jsem Karin. Dne 28. září slaví Češi státní svátek nazývaný Den České státnosti, jinak také nazývaný Dnem svatého Václava. Je připomínkou českého národního patrona a světce, považovaného za zakladatele českého státu. V téhle lekci si řekneme, jak slaví Češi památku svatého Václava. Ve kterém městě v Čechách došlo v roce 935 k zavraždění Václava? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Svatý Václav je jako národní patron široce uctíván a jeho svátek si připomíná naprostá většina Čechů. S ohledem na to, že jde o světce, bývají oslavy nejčastěji formu slavnostních bohoslužeb v kostelích po celé zemi. Největší oslavy jsou v místech historicky spjatých s jeho životem a místech, která jsou symboly národních dějin. Vyvrcholením svatováclavských oslav bývá slavnostní mše v kostele svatého Václava ve Staré Boleslavi. Během této mše jsou vyneseny ostatky svatého Václava, zejména jeho lebka, na níž jinak spočívá královská koruna, na znamení, že jde o věčného jedičného knížete země české. Světec je opakovaně v modlitbách žádán o přímluvu a o ochranu českého národa. Prosby lze zhrnout do kréda. Svatý Václave, nedej zahynout nám, ni budoucím. Zpívá se svatováclavský chorál, jedna z nejstarších českých skladeb, stará už 1000 let. Jméno Václav je odedávna až do současné doby jedním z nejoblíbenějších a nejčastěji dávaných mužských českých jmen. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Ve kterém městě v Čechách došlo v roce 935 k zavraždění svatého Václava? Svatý Václav byl zavražděn roku 935 u zavřených vrat kostela svatého Kosmy a Damiana ve Staré Boleslavi, kam přijel na pozvání svého bratra. Bezprostředně poté začal být uctíván jako svatý a jako ochránce českého národa. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste se něco zajímavého? Ke komu se v těžkých chvílích obracíte vy? Nechte nám vzkaz na czechclass101.com. Uvidíme se u další lekce.